Larisa Zminsku se ptá, co je to duše a jak vzniká neboli jak se rodí duše. Co to je duše? Duše to je ten orgán, ve kterém já pociťuji svůj duchovní život. Nyní žádnou duši nemám. Já teď nemluvím o sobě jako běžný člověk, žijící v našem světě. On nemá duši, on má pouze bod, zárodek, který je jako kapka semene, ze kterého se pak rozvíjí člověk. A tato kapka je v obyčejném člověku. Pokud se on začíná rozvíjet, to znamená, umístí se pod působení vyššího světla. Vyšší světlo začíná tuto kapku rozvíjet a z kapky tohoto duchovního semene, z takzvaného rešimo, jak se řekne rešimo? Záznam, informační záznam. Z tohoto informačního záznamu se už rozvíjí duše. Jak to říci nejlépe? Je to síla, energie, přání? Ne, duše to je určitý prostor uvnitř člověka, kterém on začíná pociťovat vyšší svět. Když říkáte uvnitř člověka, co to znamená? Uvnitř člověka, uvnitř pocitu, takhle on pociťuje v sobě. A má tento pojem duše nějaké pohlaví, mužské, ženské? Ptá se Olga. Ne. Existuje různé třídění duší, všechny možné modifikace, ale v celku to nemá žádný význam. Každá má svou a ve všech je jedna duše. Ale to už by mohlo mást.